Ahoj, vítejte u dalšího videa, u dalšího povídacího videa a u dalšího zápasového rozboru. Dneska se podíváme na zápas Bayern Mnichov PSG, který se pro vás odehrál včera. Já to zase nahrávám těsně po zápase. Zápas to byl, řekl bych, celku vyrovnaný tentokrát a Paříž prohrála, což je docela paradox, protože v prvním byla jasně horší a tam vyhrála, ale tady byla zase vyrovnaným soupeřem Bayernu a prohrála. Bayern vyhrál 1-0 teda, což jim na postup nestačí, bylo to 3-3, což je škoda, protože nechápu upřímně systém gólu na hřišti soupeře, podle mě to úplně nedává smysl, mělo by to být tak, že by se měli do prodloužení v tuhle chvíli, ale to je druhá věc. Prostě Bayern vypadává, je to extrémní škoda, protože mají prostě kvality, ale PSG ukázalo, že ono je má taky. A Bayern i přes dobrý tlak na konci zápasu to bohužel nedokázal vyhrát. Zase bych koho vyzdvihnu, to řeknu na konci. Co se týče výkonu PSG, tak velice solidní, měli dost tutovek. Neymar trefil břevno, Neymar trefil tyčku, Neymar vlastně jak proklouznul po přihrávce Di Marii, Neymar jak na konci si to vedl a Lucas Hernandez mu to vypíchl. To všechno byly šance, které se daly proměnit a Neymar na nich vyhořel a kdyby to dal, tak vlastně mohlo o tom zápase dávno rozhodnout, což se mu nepovedlo, takže to bylo aspoň napínavý. Ale on si nějak mohl buď zvyhnout sebevědomí, který jemu ale upřímně asi moc nechybí, a nebo mohl dát aspoň jistotu teda Paříži. Co se týče výkonu rozhodčího, tak řekl bych, že docela pochybný, co se pískání offsideu týče. I nějaký fauly byly dost takový jako na pomezí, že písnutý být nemuseli. Takže jejich výkon za mě nebyl úplně top a mohlo to být o dost, ale že o dost lepší. Na druhou stranu jsme jenom lidi, takže se to může stát i rozhodčí, může odpískat nějaký ten horší zápas. Co se týče hráčů zápasů, tak na straně Bayernu bych vypíchl určitě Kimmicha, který hrál solidně ve středu hřiště, zase řídil hru Bayernu. Fakt se mi jeho hra prostě líbila. V obraně bych vypíchl Lucase Hernandeze, který odehrál velice solidní zápas a dirigoval a držel obranu Bayernu, respektive defenzivu Bayernu. A v útoku bych vypíchl oba dva křídelníky, jak Sané, tak Coman, tak se snažili, dostávali se do šancí, dostávali se k vápnu a snažili se něco vytvořit, čili jak Sané, tak i Coman byli velice solidní. Co se Paříže týče, no PSG, tak v defenzivě ani ve středu zálohy bych asi nikoho nevypíchl. Vypíchl bych Neymara, který sice spálil 3 tutovky, ale prostě byl v tom zápase vidět, snažil se něco, ne že vymýšlet, ale dostávat se do zakončení. A byl vidět v tomhle zápase. Pak Angel Di Maria, ten odehrál skvělý zápas, upřímně mě dost bavil. Odehrál naprosto skvělý utkání a prostě se mi jeho výkon komplexně líbil. Kylian Mbappé v tomhle zápase, nechci říkat, že neviditelný, ale hodně trpěl na offside v tomhle utkání, takže nebyl až tak moc vidět, ale i tak bych řekl, že si odmakal svoje na hřišti a podal v celku, nechci říkat průměrný, ale dobrý výkon. PSG teda postupuje do semifinále, kde se utká s jedním z dvojice Manchester City, Borussia a Dortmund, což se pro vás hraje dneska. Manchester City má ten náskok 2-1, čili má dobrou výchozí pozici do odvetního utkání. Uvidíme, s kým se PSG utká, ale jestli to bude Manchester City, tak je upřímně moc nefavorizuju, jestli Dortmund, tak by asi měli postoupit, uvidíme. Každopádně Bayern PSG, teda postupuje PSG, i když Bayern byl v celkovém součtu asi o něco lepším týmem. Ode mě to ale pro dnešek už bude všechno, takže věřím, že se vám další povídací video líbilo. Jestli jo, tak tady můžete nechat like a jestli chcete vidět další, ať už povídací nebo herní videa, tak tady na YouTube kanále můžete nechat odběr. A ode mě to teda pro dnešek bude všechno, takže se na vás těším už dneska večer u kariéry za Bayern Mnichov, jestli teda stihnu se stříhat, jestli ne, tak se na vás těším zase zítra, kdy určitě vyjde rozbor a uvidím, jak to bude s kariérou. Takže se zatím mějte a slyšíme se zase příště.